Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího losování vítězů Velké Ceptr hry. Moje jméno je Petr Uhlík a jsem obchodním ředitelem Ceptr International. Mám velkou radost, že vás můžu přivítat v těchto prostorách ve Spálené ulici na Praze 1. Znamená to, že již máme otevřeno. A nejenom tady ve Spálené ulici, ale i na dalších regionálních obchodních kancelářích a pobočkách po celé České republice. A já již nebudu zdržovat a představím vám, o co dnes hrajeme. Na 10. až 5. místě můžete hrát o tuto úžasnou kuchařku Morjus Press, která nabízí recepty pro vaše zdraví a pro vaši imunitu. Další cenou je Ceptr nádoba wok, která spojuje výhody tradiční asijské kuchyně, ale samozřejmostí je, že v ní můžete připravit úžasné ryby, maso a zeleninu. Další cenou je přístroj Morjus Press. Tento přístroj je lis na ovoce. Co to znamená? Není to jen tak obyčejný odšťavňovač. My totiž ovoce a zeleninu neodšťavňujeme, ale lisujeme. Co to pro nás znamená? Získáme mnohem více šťávy a zároveň neničíme vitamíny a enzymy, které zelenina a ovoce obsahují. Další dnešní cenou jsou tyto úžasné brýle Tesla Eyewear s úžasnou fullernovou vrstvou. Co to znamená? Pokud si je nasadím a půjdu ven na sluníčko, tak chrání moje oči před UV zářením. Vy si asi řeknete, to dělají každé normální sluneční brýle. Ano, to je pravda. Ale právě ta fullernová vrstva, kterou tyto brýle obsahují, je úžasná pro použití ve vnitřních prostorách. To znamená, mé oči jsou tady vevnitř chráněny před škodlivým modrým světlem. A nyní už přecházím k první ceně a tou je čistička Therapier Ion. Čistička Therapier Ion je čističkou vzduchu s 5-stupňovou filtrací. Obsahuje samozřejmě HEPA filtr a to, co je nejdůležitější, pro tuto čističku vzduchu jsme nedávno získali certifikát z nezávislé německé laboratoře, který potvrzuje, že tato naše čistička Therapier Ion odstraňuje viry COVID-19. To znamená, kdo máte strach o své zdraví, buďte rádi, že jste se zapojili do naší soutěže a právě vy máte možnost dnes tuto čističku vyhrát. A já už přejdu k samotnému losování. Jak vidíte, my máme v osudí dnes zařazeny čísla. Je to proto, že zařadit se do naší hry jste mohli dvěma způsoby. První způsob bylo zařazení přes tento letáček přímo u vašeho reprezentanta a druhým způsobem je zařadit se online, tudíž na webu. Veškeré informace, jak se zařadit do soutěže, uvidíte právě v tomto videu. A já už přecházím k samotnému losování. Nyní tedy losujeme čtvrtou cenu, kterou je úžasná nádoba Ceptr wok. Vyhrává ji číslo 160. A já se podívám, kdo byl přiřazen k číslu 160. Jedná se o paní Boženu Brecklovou z Mostu. Paní Božence, gratulujeme. Tak já zamíchám osudí a podíváme se na další cenu, kterou jsou již zmiňované Tesla Eyewear brýle s fullernovou vrstvou. A kdo získává tyto úžasné brýle a bude si chránit svůj zrak a harmonizovat celý organismus, je to číslo 114. A komu patří číslo 114? Jedná se o paní Janu Opělovou z kláštera Hradiště nad Jizerou. Gratulujeme. Opět zamícháme osudí a podíváme se, kdo získává přístroj Morjus Press, tedy zmiňovaný lis na ovoce. A půjdeme do nižších čísel, je to číslo 8. Číslo 8 a přístroj Morjus Press, tedy získává pan David Mikeš z Prahy. Gratulujeme. No a přecházíme k té nejúžasnější výhře a jedná se o čističku vzduchu Therapier Ion. Já zamíchám řádně osudí, nebudu se dívat a budu mít dobrou zprávu pro číslo 513. Pojďme se tedy podívat, kdo se skrývá pod číslem 513. Správně nalistovat. Takže první cenu v naší úžasné Ceptr hře, kterou je čistička Therapier Ion, certifikovaná pro odstraňování viru COVID-19,
získává pod číslem 513 paní Marie Polová ze Žacléře. Všem dnešním vítězům gratulujeme a pro ty, kteří nevyhráli, nezoufejte. Máte totiž možnost se zúčastnit dalšího kola soutěže. A jak hrát? Je to velice jednoduché. Můžete opět zvolit písemnou formu, to znamená vyplníte se svým obchodním konzultantem tento kuponek. A nebo druhou možností je přihlásit se online. Veškeré informace naleznete na našem webu a jak se na něj dostat, informace právě vidíte. Já vám děkuji za pozornost, ještě jednou gratuluji a přeji vám krásný den, hodně štěstí, zdraví a hlavně spokojenosti s výrobky společnosti CEPTR.